Děti. Hej, vrať mi ten klobouk, to je můj klobouk. Ne, to je můj klobouk, ne. Ne, to je můj klobouk. Děti, přestaňte se hádat a správajte se slušně. Už jsme tam. Dobrý den. I tak je můj. Ne, není. No, dobrý den. Dobrý den. Vítejte. Tak pojďte dále. Dále jakože dno, anebo ven. Já nevím. A na mě zůstal zase košík. No já ho tady nechám. Teď se lehněte a koukejte se hore do nebe. Je to úžasný. Že ano. Ano, je to úžasný. Že jo. Je koně. Je koně. To jsem všechno prvá já. No dobře, já vím. Je to. Kdo tu pláče? Já nevím. Taky hloupé děti. Jsou moc uplakaný, víš? Aha, no ok. A je to? Ano, Micko? Povozila bys nás na svých koních? Ano, strašně ráda. Pojď. Dobře. Na který klísně chceš jít, na poníkovi anebo na koňovi? Asi na poníkovi, ten je hezčí. Dobře, pojďte mi se přejít. Šup, pity horu. Juhu. Já to dokážu i sama. Micko, co se ti stalo? Micko, co se ti stalo? Pojďte. Mami, tati, ne, co se Micce stalo? Co se stalo Micce? Vždyť byla jen před 2 rokama narozená. Co? Micko. Co se stalo? Micko, co se ti stalo? Spadla jsem z koně. Neboj, bude to v pořádku. Jen se musíš zotavit. Dobře, pojďme domů. Přivedu vám košík. Tady to máte. Košík si můžete nechat. Jak myslíte? Dovidění. Dovy. O pár dní později
ta krásná obloha. Ano, je nádherná. Počkejte na nás. Počkejte na mě. Jsem celá od trávy.